co to je za spamil, kurva? Opium Fit na Family Reunion. Pavel jede tým Neko kočičí modu z roku 2010. No ty pičo, jedna hvězdička, já to seru. Pavel Opium. Bro se spavnul v roce 2010, já mám spas. To je Opium Final Boss. Ty vole, to bude prostě... Co to kurva je? To bude poslední family.